Tak byla to generálka, myslím si, že ten zápas měl svoji kvalitu nejenom z naší strany, ale i ze strany Karviné, která tady prokázala, že určitě bude patřit v druhé lize k těm mužstvům, který asi se bude pohybovat hodně vysoko. Já jsem rád, že jsme ten zápas zvládli. Jediná věc, co mě mrzí, že na to, kolik jsme si vypracovali příležitosti, že to skončilo 2-1, protože si myslím, že těch gólů z naší strany mohlo být dneska mnohem víc než jenom 2. V těch minulých zápasech dobře, měli jsme nějaké šance, měli jsme nějaké střely, ale nebyly to tak vypracované šance jako třeba dneska, protože dneska jsme tam prostě měli 2-3 situace, které fakt opravdu byly podle mého názoru jenom o tom posledním doteku nebo o tom posledním dobrým postavení a těch gólů asi bylo víc, takže dneska si myslím, že jsme si to vypracovali i fotbalově, ale bohužel jsme to v té finální fázi pokazili. Chceme víc do kombinace, víc chceme zapojovat určitý hráče, aby byli v tom vyšším postavení, aby nám pomáhali v té útočné fázi a myslím si, že dneska se nám to dařilo a někteří právě při těch předfinálních fázích byli hodně vidět.